Jsme znovu u značky Sage. Tentokrát ale ne kvůli kávovarům, které jsou její hlavní obchodní artikl, ale kvůli úplně jinému výrobku. Je to pomocník do kuchyně pro přípravu jídel a nápojů, takzvaný bluicer. Kombinace anglických slov blender a juicer, mixér a odšťavňovač. A bluicer Sage nám představí Václav Mlčoch, produktový školitel značky Sage. Dobrý den, Vašku. Zdravím vás, dobrý den. Tak bluicer Sage, co nám k němu můžete říct? Je to jedna mašina, která v ní spočívá, že máme odšťavňovač, mixér, a ten mixér můžeme použít na klasické mixování, ale i na smoothie. Takže nemám jenom výrobek, který můžu použít pro různé účely, ale můžu ty účely i kombinovat. Přesně tak, můžeme zkombinovat, protože oni vlastně jsou v takové symbioze, protože když budeme různě nějaký koktejly připravovat, tak některé suroviny můžeme jenom mixovat a některé můžeme pochopitelně i odšťavňovat. Co třeba nemůžeme? Například banán nemůžeme odšťavňovat. Takže si rozmixujeme banán a třeba ho připravíme s nějakou šťávou. Přesně tak, třeba pomerančem. Dobře. A pak tady máme ještě takový jako drobný hříbeček. Tak to je tedy vakuovačka. Ano, ta není součástí. Není. Ta se dá dokoupit. Jasně, takže když někdo by do toho nechtěl investovat, nemusí. Ale je dobré do toho investovat. Je to dobré. Proč? Proč je dobré mixovat ve váku? Je to dobré z toho důvodu, že vlastně máme kompaktní surovinu, že se nám neodděluje tekutina od dužiny. Pak následně je jemnost, krémost, plno, když to vezmu v tomhle, barva. To jíme vlastně, nebo koukáme očima na ty potraviny a pokrmy nebo nápoje v tomto případě. Ale taky hlavně nutriční hodnoty. Tam neprobíhá rozdušňování, oxidace a tím nestrácíme ty nutriční hodnoty a vitamíny. Takže když mixuju s přítomností vzduchu, tak to mnohem rychleji oxiduje a ztrácí se teda vitamíny a všechny ty prospěšné látky. Dobře, tak dost bylo slov. Pojďme se podívat na ten výrobek teď po té praktické stránce. Ano. My si tady připravíme nějaké drinky i dle nějakých unikátních speciálních receptů, co má Sage. Ano, máme přímo na stránkách, přímo u výrobku. Tak to si určitě ukážeme a ukážeme si i tu vakuovačku a rozdíl mezi mixováním s přítomností vzduchu a ve váku. Dobře, tak jo, jdeme na to, Vašku. Jdeme na to. My tady už tedy máme připravené nějaké suroviny. Co budeme připravovat za drink? Budeme připravovat avokádo spice. Kořeněný nějaký? Je lehce kořeněný, bude to zelený nápoj. Krásný krémový. Diváci už teď můžou ten recept vidět na obrazovce, tak pojďme na to. Přesně tak. Dáme suroviny, které vlastně nejprve led, avokádo. Jinak u toho receptu je i fotka, tak my se pokusíme to udělat stejně, jako je ta krásná fotka, abychom ukázali, že to není Photoshop. Přesně tak. Dáme muškátový oříšek, lehce. Skořici, přesně tak. Dobře. A nesmíme zapomenout vanilkový extrakt. Mm-hmm. Máme připravené suroviny na mixování a teď musíme pochopitelně nejprve i na další suroviny odšťavnit. Nejprve si přikryjeme vlastně mixovací nádobu, aby jsme neměli nepořádek kolem sebe. Spustíme na štyrku voličem. Použijeme okurku. Na jablka musíme využít vyšší otáčky, protože to je tvrdší surovina. Takže dáme na 10. Já už vidím, jak tam ty suroviny tečou. Ta šťáva. Tak máme odšťaveno. To bylo i krásně vidět, že jsme mohli dát celý jablka, nemuseli jsme vůbec krájet. Jasně, velký plnící otvor. Milimetrů. Tak, chvilku počkáme. Trošku naklopíme, aby jsme přebytečnou šťávu neměli okolo.
A můžeme takhle z boku zazátkovat, což je velice praktický, proto aby jsme neměli po celé lince vlastně zbytek šťávy. Jasně. Odjistíme. V tuhle chvíli přístroj je deaktivovaný. Já ti takhle předám. Děkuju. Jednu část. Teď zaklopíme vlastně postranní vstup pro tu šťávu, kterou jsme tam dostávali. Ale protože to máme zelenou, krásnou hmotu a nechceme, aby byla zoxidovaná a byla krásně pořád svěží, využijeme právě to vákuum. Dobře, tak já se teda nasadím. Ano, ale musíš zatočit, protože... Takhle. Ano, pokud nezatočíme, nebude to těsnit a pak by byla celá práce vníveč. Takže. Tak a teď tedy nasadím ten modul. Ano. A jenom takhle to stisknu. Spustíme. A teď se odsává tedy ten vzduch. Ano. Jo, ono je to trošku vidět, jak se tam i hejbe malinko ten obsah. Ano, protože pochopitelně, jak se vytahuje, tak je tam jináčí prostor, je tam váku. Jasně. Jak dlouho to tak trvá to? Je to individuální podle toho, kolik máme suroviny. Pokud budeme mít minimum, tak bude to trvat déle. Pokud budeme mít více suroviny, tak bude to kratší dobu. Takže nějaké desítky vteřin? Většinou nějakou minutu? Může být i třeba minutka, záleží opravdu podle toho, kolik máme suroviny. Tak teď to můžu sejmout. Ano, máme zavákuováno, můžeme krásně mixovat a využijeme program právě Green Smoothie. To je speciální program. Speciální program, protože máme vlastně, když to řeknu, tekutinu jenom z těch surovin, nemáme žádné mléko a neděláme mléční. To by byl klasický smoothie. Jo, na to je ještě jiný program. Ano, přesně tak. Čistě green smoothie. Takže spustíme automatické. A... Máme umixováno a krásně bylo vidět, že nebyly stálé otáčky, jak běžně bývá u běžných vlastně smoothie přístrojů, ale on tam zvýší vždycky ty výkony, aby to pořádně promixoval. Jasně, že to, aby klesly ty suroviny a zase... Tak a k tomu vám vlastně slouží perfektní vlastně nožový systém, který vlastně je i doplněný krásně tou nádobou, tím dnem, že do jako misky i ty nože, takže nikdy nemáme hluché místo, kde by zůstala nějaká surovina. Pochopitelně. Tak, já odjistím, protože vlastně to je pojistka pro to, aby mašina... My už tady máme připravené drinky. Tak, teď já poprosím uvolnit vlastně váku. Ano, vyrovnáme tlak. Tak, krásně nám to zasyčelo. Takže tohle klidně můžeme nechat zajištěný. A otevřeme si ten postranní vlastně otvor, který nám slouží zároveň i jako nalévání dané suroviny. A já si takhle pomůžu, aby jsme měli oba stejně. Tak, já teda vidím, že to má skutečně konzistenci, že tam nejsou žádné bublinky. Tak, a hlavně je to kompaktní, není to, co se týče oddělená vlastně hutná složka od... To je pravda, že když si člověk často mixuje, tak mu pak zůstane část vlastně... Je to oddělené. To je oddělené. Já to teda můžu to ochutnout. Určitě. Dobrou chuť? Já teda taky. Je to moc dobrý. Vypadá to hodně zdravě, ale současně to je hodně dobrý. A i svěže. Protože ten led, vlastně suroviny, můžou být některé vychlazené. Je to krásný letní vlastně nápoj, osvěžující. Moc dobrý. Tak mě by ještě zajímalo, jak ten drink bude vypadat bez toho vákua, abychom si to porovnali. Určitě můžeme si to ukázat. Dobře, tak jdeme na to. Tak my tady teď máme dva drinky. Jeden je připravený bez vákua. Klasicky.
Tady vidíme vlastně ty bublinky, jak přesně je to tak plné vzduchu a tady ve váku úplně hladká konzistence. A o to právě a i když se na to díváme takhle z boku, tak je vidět jasně ten rozdíl. Ano. Dobře, tak jo. Tak zelené kořeněné avokádo, skvělé. Ano. A jaké další drinky má Sage v receptáři? Můžeme si nějaké teď jenom v rychlém sledu připravit? Několik, co mám například tyhle. Zkoušeli jsme několik drinků, všechny byly skvělé. Moc mě těší, že jsem se s tím produktem mohl seznámit, protože jsem si o něm dost přečetl už v době, kdy byl uváděn na trh, ale úplně něco jiného je to vyzkoušet a vidět to na vlastní oči, jak to funguje. Takže Vašku, moc děkuju za prezentaci a snad brzy zase na viděnou u nějakého dalšího skvělého produktu Sage. Budu se velice těšit. Díky, mějte se.